Přiložíme líško k líčku, pozdravíme večerníčku. V malebném kraji Moravského Slovácka, kraj zpěvu, vína, folkloru a dobrých lidí, se uskutečnil již 12. ročník akce Šardické sklepy do Kořán. Akce je každoročně hojně navštěvována a ani letos tomu nebylo jinak. Letos máme už 12. ročník, takže nějaké zkušenosti jsou. Navštěvují nás lidé, kteří už nás znají. A jsme rádi, že tady vidíme i nové tváře, takže vypadá to, že letošní ročník bude úspěšný. O kterou odrůdu je největší zájem? Největší zájem o Rzegrinský, Sauvignon, Tramín, Pálavu a Hibernal. Ve výrobě se nějakým způsobem projevila koronavirová krize nebo v prodeji celkově? Máte to, pociťujete něco takového? V prodeji určitě. Čas vím prodáváme v gastronomii, takže tam ten výpadek je docela značný, protože restaurace, hotely měly omezený provoz a tím pádem prodej, takže tady z toho důvodu se těch vín do tohoto segmentu prodávalo méně. Pochvalujete si letošní návštěvnost? Jako já si právě pochvaluju, že je velké horko a my tady máme pro nich udělaný takový krásný zázemí. Jaké odrůdy nabízíte? Nabízíme odrůdy, jako je tam to klasické, Miller, Veltlín, Riesling vlašský, samozřejmě v pozdním sběru je to všecko. A potom je tam Hibernál, Pálava. Zasahla vás nějak koronavirová krize tady ve vinařství? Jako tak zasahla hodně, ale jako zase to řešíme tak, že prostě tím zákazníkům, co odebírali, jako tak to rozvážíme. Jo? A i v těch vinotéce, co mám, tak tam vím, že tam jako berou určitý skupiny těch jako lidí, takže se jim to snažím jako jít vstříc, naproti. Odkud jste sem přijeli? Z Horšovského Týna. Přibližte nám to, kde to je, vůbec neznáme. Západní Čechy, Domažlice, Chodské slavnosti. A jak jste přišli zrovna tady na tyto otevřené sklepy, co vás sem nalákalo? No my jsme na to přišli tak, že jsme byli v Kyjově, kde nás poslali spíš sem. No. Tak jsme... Takže jste tady na dovolené? Na dovolené. A jak se vám tady líbí? My se na Moravu vracíme každý rok. A které víno chutná nejvíc? No našim chlapům Pálava a my tak Rulanský šedý, Riesling. A přijedete ještě někdy? V září znova. Do Kořán v Šardicích bylo otevřeno 17 sklepů, vinaři nabízeli více než 50 druhů vína. Od klasických odrůd, jako jsou Veltlínské zelené, Pálava, Muškát moravský, až po novinky, jako jsou Neronet, Rubinet či likérové víno. Vy se podílíte na organizování tady otevřených sklepů? Ano, jsem předseda Mendelova vinařského spolku a to je organizátor této tradiční oblíbené vinařské akce. Kolikátý ročník? Už máme 12. ročník. A i po koronavirové krizi, bylo to náročné nebo nebylo to náročné? My jsme se strašně těšili, protože po koronavizi jsme všechny akce jarní a letní museli zrušit, takže tady tuto jsme se všichni na ní hrozně moc těšili a jsme rádi, že přišlo tolik návštěvníků. Takže si pochvalujete návštěvnost? My si pochvalujeme, protože samozřejmě spousta lidí byla trošičku vyděšená, trošku měla obavy, takže si volali, jestli ta akce bude nebo nebude, tak jsme ujišťovali, že určitě bude, protože 1000 lidí nepřekročíme a máme předběžnou informaci, že máme asi 660 lidí, takže jsme v limitu. Bude letošní ročník dobrý nebo výborný? Ještě to nemáme doma, jak se říká, ještě není třeba chválit ne před večerem, ale jako úroda vypadá dobře, zdravotní stav taky, takže pokud to vydrží, pokud nepřijdou nějaké kroupy nebo nějaké nepředvídatelnost, tak si myslím, že bude dobrý ročník a jestli bude výborný, to uvidíme až potom, co to zpracujeme ve sklepě. A ve kterém vinařství jsme? Vinařství Nešporovi. O které víno je dneska největší zájem? O které víno je dneska největší zájem? Tady jsem udělal kivé rosé s jahodama. Jo, takzvané jahůdkové. Prostě vždycky uděláte, když uděláte nějakou takovou novinku, jo, tak vždycky na to ty lidi letí, vždycky mají o to zájem. Mezi sklepy se zpívalo, hrálo a večer na návštěvníky čekala místní cimbálová muzika a poté i diskotéka.